Na začátku února 2023 zasáhla jih Spojených států ledová bouře, která v Texasu, Oklahomě a Arkansasu zabila nejméně 10 lidí. Mrznoucí déšť a mokrý sníh měli za následek namrzání silnic, což vedlo k hromadným nehodám. Více než 500 000 domácností zůstalo bez proudu. Kvůli špatnému počasí bylo zrušeno více než 1500 letů. Mrznoucí déšť netrval dlouho, nicméně led tál pomalu, takže hrozilo nebezpečí pádu stromů a větví. V Austinu, hlavním městě Texasu, byly škody způsobené ledovou bouří přirovnány k následkům tornáda. Texasané, kteří nejsou zvyklí na extrémní mrazy, trpěli nejvíce. Pro ně je to už podruhé za 3 roky, kdy únor přinesl mráz a vítr, což vedlo k dlouhodobým výpadkům elektřiny. V Texasu v roce 2021 nepřežili zimu stovky lidí a státní energetická síť se ocitla na pokraji totálního selhání. Podle nejnovějších údajů bude studená fronta postupující přes zemi přinášet na severní pláně, středozápad a severovýchod Spojených států i nadále drsné arktické teploty. Klimatické jevy jsou stále více nepředvídatelnější. A co váš region? Zaznamenali jste v poslední době něco neobvyklého? Napište nám o tom v komentářích.